Ahoj, já jsem Terka a zdravím vás všechny u obrazovky. Dnes pro vás točím recenzi na Samsung Galaxy S21. Přesně tak, hned z kraje roku vyplouvá Samsung se svou novou vlajkovou lodí a uvádí na trh řadu Galaxy S21 a já se opravdu těšila, až vám tuhle novinku představím. Tak pojďme na to, Samsung přichází s novým designem a jak si můžete všimnout, má nejtenčí rámečky na trhu. Jestli to bude praktický, ukáže čas, ale za mě je to aspoň stylový. U tohoto modelu se jedná o displej o velikosti 6,2 palce s dvojnásobnou obnovovací frekvencí. S21 a S21 Plus má rovný displej. S21 Ultra má displej zahnutý a 6,8 palců. Ale to vám všechno ještě ukážu v tabulce. S21 má klasický plastový záda. Ty mám upřímně radši, protože na nich nejsou vidět otisky a barevnost těchto modelů bude opravdu pestrá. A jak je teďkon moderní? Nabíječku v krabičce nečekejte. Najdete pouze nabíjecí kabel USB-C, který pasuje do jakéhokoliv adaptéru. A sluchátka, ty tam taky nejsou. Fajn, to bychom měli, ale ten telefon taky něco umí. Třeba například čtečka otisku prstů. Je mnohem větší a rychlejší než u předchozích modelů. A důležité, celá řada Samsung Galaxy S21 nabízí nejnovější systém v podobě Android 11 s jejich nejnovější nadstavbou. 5G už je dneska samozřejmostí a všechny tři modely Samsung Galaxy S21 5G síť podporují. A mimochodem, O2 už má pokrytí i v části metra, takže to přinese rychlé stahování a rychlou odezvu při cestě do školy nebo do práce. Ale co vám chci ukázat, je foťák. U S21 a S21 Plus je údajně stejný, jak tomu bylo, jenže nový procesor a software to přece jen posouvá dopředu. A navíc Samsung nasazuje nově 12-megapixelový senzor duálního ostření, rozšíření na 123 stupňů a u modelu S21 Ultra má dokonce laserové ostření. Další novinkou je, že Galaxy S21 Ultra je doplněn o podporu pera S Pen, které si můžete dokoupit jako příslušenství. Takže tu máme jasného nástupce předchozí řady Note. No a na začátku videa jsem slibovala celkový souhrn této řady. Tabulku prosím teď. To je... Co je? Žádný jídlo, nic, jsem čekala večeři. Teď se přiznejte, komu se nový Samsung S21 líbí? Je už k dostání na našem e-shopu, odkaz najdete v popisku videa, anebo se stavte na našich prodejnách. Pokud máte nějaké dotazy ohledně telefonu, pište nám dolů do komentáře a já jdu na to jídlo. My se uvidíme brzo u dalšího videa, tak dejte like, sledování, ať vám nic neuteče. Mějte se, ahoj.